Když jsem poprvé vlastně začal líst, tak jsem začal tady v Labáku a někdy asi, když mi bylo 14 let, tak jsem vylez pár takových, řeknu, trojek, čtyřek a potkal jsem opravdový horolezce a to byly velký jména pro nás, Kromholz a Schlegel, Zabilken, bratři Weingartlové, tak to byly legendy, jo. Během toho třeba prvního půl roku už jsem začal jíst ty nejtěžší cesty, které tady vlastně v Labáku byly, to bylo tenkrát nějaký 7C, tak už tohle se mi začalo dařit, no a samozřejmě, když vám něco jde a daří se vám, tak samozřejmě vás to motivuje a inspiruje k tomu, abyste se třeba tomu začali věnovat ještě víc, takže já jsem se tomu pak začal věnovat plným nasazením a mým cílem takovým dětským byly vždycky ty Himaláje, takže jsem se snažil spíš víc líst v horách, takže jsem leta od roku někdy 82 do roku 87 jezdil spíš po horách. Pak samozřejmě přišla doba, kdy byl obrovský trend to sportovní lezení, to znamená lezení po skalách a závodní lezení a to mě taky zaujalo, takže asi od roku 88 jsem se zase přeorientoval na tohle lezení a zúčastnil jsem se nějak závodu světového poháru, kde nejlíp jsem se umístil asi na druhém místě, takže to bylo nějak v té době toho mýho největšího aktivního sportu. No a přišla ta doba té změny ekonomicky u nás, kdy mě oslovili ty firmy, které mě třeba sponzorovaly zahraniční, jestli bychom vlastně i neprodávali některé jejich produkty na českém trhu a vlastně jsem založil firmu Hudy Sport. My jsme byli opravdu takový průkopníci všech těch moderních outdoorových věcí, potažmo i značek, které přinášely tyhle inovace. No a dneska jsme se dopracovali k číslu 43 obchodů v Čechách a na Slovensku. Někdy v roce 2000 přijeli kluci, tenkrát Radek Nováček, ještě s tím svým kamarádem Jirkou Sikou. A Ríša říká, hele, jsou kluci tady z Liberce a dělají docela jako pěkný věci. Tak jsem se na to podívala, jako prostě na tu dobu to byly takový neotřelej design, pěkně zpracovaný, jo, takže se mi to líbilo. No, takže jsem se s klukama nějak dal dohovoru a oni samozřejmě měli vizi, především Radek Nováček, vizi v designu, vizi v tom, co by chtěl udělat, jak by se ta značka měla profilovat a já říkám, no tak dobře, tak pojďme do toho. Především teda díky Radkovi se opravdu vyšvihla na špičku, co se týče právě ty odbornosti a ty užitkovosti těch produktů. Ta trvanlivost toho výrobku, ta možnost té opravy, to, že to prostě je vyrobený v Čechách s tou pečlivostí, kterou opravdu těžko někde v zahraničí, kor na východě, zajistíte, tak si myslím, když máte tu invenci a tu chuť prostě to udělat opravdu poctivě, tak část těch lidí to ohodnotí a dál se k těm značkám našim českým budou vracet, si myslím vždycky. A co hlavně i jsem si sám vyzkoušel, já hodně jezdím líst třeba do Patagonie a musím říct, dřív jsem si tam třeba bral třeba věci například od Mamuta, od Arcterixu a samozřejmě do toho třeba i ten Direct Alpine a v poslední době opravdu ty věci od Direct Alpineu jsou, myslím si, bezkonkurenčně, co se týče toho, těch užitných vlastností, bezkonkurenčně top. Takže my tím samozřejmě, že jsme české firmy, tak máme daleko blíž ke všem, ať je to atletům, nebo skalním oblastem, nebo tomu, co se prostě děje v Čechách, tak víc než ty globální firmy a i trochu možná s jiným záměrem podporujeme děti, organizujeme pro ně závody, některý přímo trošku podporujeme, podporujeme vrcholový sportovce, který výjíždějí do hor, podporujeme skalní oblasti, kde 30 let se staráme tady o Labský údolí, takže o to se staráme všechny firmy částečně společně. To je dneska takový klišé, ale ono to prostě je pravda, protože bez šikovných, pracovitých, zodpovědných a chytrých lidí tak neudělá nikdo nic, jo. Ale tím, že my k tomu máme ten vztah, tím, že to vyrábíme třeba z části v Čechách, že tady žijeme, tak si myslím, že ty lidé u nás rádi pracují a proto si myslím, že se nám podaří získat ty nejlepší, no, z toho oboru.